večer. Telefonní číslo 0906 500 900, přes které se můžete přihlásit do naší soutěžní hry, sem přivedlo i pana Vladimíra Kasana z Brna. Soutěží dlouho procházel hravě a když narazil na problém s fotbalovými bratry Doškovými, ochotně mu vypomohl přítel Zdenál. I díky jemu teď znovu sedí v horkém křesle a pořád se ještě může opájet vidinou milionových výher a milionářských starostí. Představoval jste si někdy, že jste milionář, pane Kasane? Tak ani takhle ne, já jaksi milionář, to je ten, co dluží několik milionů, ano? Nebo že jste, ne, že jste třeba nechutně bohat, tak bych tak to řekl. Nějak ani ne. Ne, to jste nikdy si tak nespřádal takové sny? Ne. Aha, no a co když se skutečně stane, co když vyhrajete třeba 10 milionů? Tak to si budu muset na to zvyknout, no tak jako... Pak se budete opájet. Možná. Možná. Takže vy jste člověk spíše reality než snu nějakých zbytečných. Záleží na tom, no tak zatím medvěd běhá po lese, že? Dobře. Váš synovec Zdeněk sem opět přijel s vámi. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže jsem vás přivítal tady. Sedí se vám dobře? Máte jo, pěkný výhled na celé hřiště? I na vás. I na mě ještě. Já se takhle schovám, teď mě nevidíte ovšem. Teď ne, no. Tak. Teď vám něco řeknu k pravidlům. Ano. To musím udělat, protože začínáme. Máte před sebou ještě 8 otázek. Bíle je vyznačena otázka 10, to je druhý záchytný bod, otázka za 320 tisíc. Zbyly vám ještě 2 nápovědy, a to 50 na 50 a pomoc diváků tady v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrál, si odnést, pokud ovšem definitivně nevyznačíte odpověď u následující otázky. Otázka, která je teď pro vás připravena, je otázka 8 za 80 tisíc korun. Filmový režisér Petr Schulhoff obsadil ve filmu Vím, že jsi vrah tehdy mladého režiséra Jiřího Adamce do role za A oběti, za B vraha, za C vyšetřovatele, za D prokurátora. Tak, to jsem skutečně v koncích. No tak ještě máte 2 nápovědy, takže zase bych to tak nedramatizoval tedy. Já bych poprosil diváky. Diváky. Já divákům samozřejmě opět zopakuji otázku, aby se jim lépe odpovídalo. Filmový režisér Petr Schulhoff obsadil ve filmu Vím, že jsi vrah tehdy mladého režiséra Jiřího Adamce do role za A oběti, za B vraha, za C vyšetřovatele, za D prokurátora. Hlasujeme teď. No, ani jedna z možností nedosáhla aspoň poloviny tedy procent. Nejvíce se k tomu přiblížila možnost B, čili vrah. 48%, 25% dostal vyšetřovatel, 15% oběť a 12% prokurátor. Jde o to, jestli vám to postačí, k tomu no, byste se nějak rozhodl. Tak to, vyšetřovatel a prokurátor, mě moc nesedí na to, že byl tehdy mladý pan režisér, tak jsem si říkal oběť nebo vrah. Já to přeci jen risknu a za B zvolím. Za B vrah tedy chcete. Určitě. Jste se rozhodl. Můžete si nechat 40 tisíc? Já vím. Které jste tady minule vyhrál. Nechcete si je nechat? Jdete tedy do určitého rizika? Ano. Chcete Bčko? Označme Bčko vraha. Jiří Adamec, narozen roku 1948, je dnes znám jako tvůrce velkých zábavných televizních pořadů. V uvedeném filmu hrál roli člověka, který utopil svou oběť ve vaně. Hrál skutečně roli vraha. Děkuji.
jsou herci, kteří tvrdí, že každý režisér má něco s vrahem společného. Tak, devátá otázka za 160 tisíc korun. Jak se jmenuje pohoří na Novém Zélandu, které je pojmenované podle evropských hor? Za A Alpy, za B Pyreneje, za C Apeniny, za D Karpaty. Za A Alpy jižní. Alpy jižní? No Alpy, tedy za A Alpy. Určitě Alpy na Novém Zélandu? Je to tak. A vy jste tam byl? Ještě ne. Jo, takhle, tak vy si plánujete v případě, že je to správně, tam pojedete. No, možná taky někam jinam. No. Jenom abyste se ovšem nespletl, potom za 10 tisíc už tak daleko si nevyrazíte. Za 10 tisíc by to nebylo, ale jsou to Alpy. Určitě. Určitě. Dejme tedy Ačko, když myslíte. Vypadal jste neochvějně a měl jste na to právo. Máte 160 tisíc. No a je tady před vámi druhý záchytný bod. Máte na to ještě jednu nápovědu. Jestliže se přehoupnete přes tuto částku, tak už vám ji nikdo nesebere. I kdyby se o to pokoušel. Tak. Desátá otázka za 320 tisíc, druhý záchytný bod. Které umělecké jméno si zvolil režisér ruského původu Vladimír Plemjanikov? Za A. François Truffaut. Za B. Claude Chabrol. Za C. Roger Vadim. A nebo za D. Claude Zidi. No, tak tato otázka je taky velice... Může tam být chyták. Takže teď bych použil ještě poslední nápovědu, 50 na 50. Nemáte nápovědu 25 na 75? No to tady nějak není, tedy to tak vám aspoň musím prozradit. To, co zbývá. To, co zbývá. Ano. Dejme tedy poslední nápovědu. Zůstal tam Roger Vadim a zůstal tam Claude Zidi. Já, jelikož se jmenuji taky Vladimír, tak bych si asi vzal přezdívku bližší tomu Roger Vadim, Vadem, nebo to je s francouzskou výslovností. Byl to režisér působící ve Francii, tuším, že to byl manžel... No, necháme to takhle být, ale já bych tedy zvolil C-čko. C-čko Roger no. Vadim. Claude Zidi se vám nelíbí? No, je to risk, ale zvolím C-čko. Jedno z těch jmen, lépe řečeno, vás může uvrhnout na takřka do propasti. Ano. Desetitisícové. Já to tady vidím a velice mě to deptá, ale... Můžete si nechat 160 tisíc? Můžu, ale přeci jenom dejte tam C-čko. C-čko tedy? Ano. Je to vaše definitivní rozhodnutí? Ano. Dejme C-čko. Vladimír Plemjanikov. No vidíte, no. 160 tisíc jste měl takhle v ruce. Mohl jste si je nechat. Mohl jste si je strčit do kapsy. A teď mám 320. Jak to víte? Máte skutečně? Synovec, pardon, promiňte. Jenom jsem chtěl podotknout, že přeci jenom se mi nevybavila Brigitte Bardot. Brigitte Bardot. Já jsem si na to vzpomněl, ale to už bych, to bych bral, jako že bych vám napovídal. No, tak radši já jsem si myslel, ano. Byla to ona, tak je to tak. No a co Synovec?
Zdeněk. Já jenom čumím. Skutečně jste tak vypadal, ne? Takhle vrtěl hlavou, tvářil se nevěřícně. To jste svému strýci tak málo věřil? Těžko říct. Já jsem mu věřil. Věřil. A přesto čumíte, jak jste. No ale tak to je krásné čumí. Já jsem se pozastavil nad jeho odvahou. Aha. Tak to je pěkné, tak si ho třeba budete o to víc vážit teď v životě. Protože je to výkon jistě velmi pozoruhodný. No a teď už máte tedy bez nápověd sice, ale otevřenou cestu pomalu už k milionům. Stačí odpovědět na jednu jedinou otázku a už tam pomalu budete. 11. otázka je za 640 000 korun. Súdánská státní vlajka obsahuje 4 barvy, z nichž 3 tvoří vodorovné pruhy a 1 klín. Která? Za A černá, za B zelená, za C červená, za D bílá. Je hodně arabských zemí, které mají černý klín. Jelikož teď je to zrovna ten stupínek, kdy jaksi riskování není tak bolestné. Ale opravdu nevím, ještě si to před chvilku rozmyslím, protože... Můžete přemýšlet, jak dlouho chcete. No. Pokud tedy tady nebudete 5 dní třeba, tak to už potom... To bychom začali protestovat trošku. Prosím vás, dejte tam za A černou. Za A černou? Jestli to nevyjde, tak nestane jako se nic horšího, než že už mám je po miliony. Už ty sny, o kterých jsem mluvil, nebudete moci snít. Ano. Takže? Za A černou. Za A černou tedy. Chcete ji, máte ji mít. Ačko. Pruhy jsou v pořadí od zhora. Červený, bílý, zbývá černá a zelená. Ten klín je zelený, to znamená ten spodní klín je červený. 320 000, víc vám nedám, ale ani méně. Je to tak. Co tomu říkáte? 320 000. Jsem spokojen. No, bude, byste nebyl. 320 tisíc, to je částka skutečně krásná. Pojedete teď do těch Alp novozélandských. Nemám na to čas. Nemáte na to čas? Není to škoda, když už máte takovouhle sumu? Nebude to všechno jenom pro mě. Nebude. Dobře. Takže, synovče Zdeňku, loučím se s vámi. Loučím se i s vámi, pane Kasane. Tohle vám předám. Mějte se krásně, no a užijte si zaslouženou výhru. Naschledanou. Ve znamení početní převahy českých měst vedených pardubickým tandemem bude dnešní pokračování naší milionářské soutěže. Jen zástupce Prahy se tady po dlouhé době neobjeví ani jeden, takže budou uspokojeni ti, kdo mají pocit, že to ti Pražáci mají zase nějak protekčně zařízeno. Nemají, stejně jako nikdo jiný. Je to naprostá náhoda a jediné, co je dopředu určeno, jsou pravidla naší soutěže. A do ní patří i představení všech hráčů. Jiří Venzara Pardubice, Pavel Gadas, Valašské Meziříčí, Vlastimil Ovský, Plzeň, Roman Stryženec, Litoměřice, Ivo Jemelík, Raclavice, Josef Kunkal, Přerov, Romana Chloutková, Cheb, Jan Jansa, Roudnice nad Labem, Tomáš Trubka, Pardubice, Jan Kavalír, Kutná Hora. Teď už se tedy dostáváme k dalšímu předem určenému bodu programu a tím je rozstřel. Prosím tedy počítač, aby nám ukázal soutěžní úkol. Seřaďte tvrdé souhlásky v pořadí, jak jsou uvedeny v pravidlech české gramatiky. Za A D, za B R, za C H, za D K.
I teď si přečteme soutěžní úkol. Seřaďte tvrdé souhlásky v pořadí, jak jsou uvedeny v pravidlech české gramatiky. Správná odpověď? Ch, k, r, d. Správně odpověděli. A vítězem se stal Jan Kavalír. Pan Jan Kavalír přijel z Kutné Hory, jste referent zahraničního obchodu, ženatý, dva syny. To všechno za chvíli se o tom přesvědčíme. Tedy nejvíce se vám líbilo v Kalifornii a procestoval jste Evropu. No tak celou ještě ne. Celou ještě ne. Celou, no tak aspoň část. Valnou část. Valnou část. No, nebo malou část. Dá se říct, že větší část. A když srovnáte Kalifornii s Evropou? No tak je to něco jiného, je to něco krásného, ale ve větším. Aha, ta Kalifornie. Kalifornie. Máte rád dobrou hudbu, vaše zájmy jsou, ovšem to je, to tady možná ještě nezaznělo, rýžování zlata a speleologie. No tak to rýžování zlata byl v podstatě důvod, proč jsem se dostal do Kalifornie. Aha. To já jezdím jako rýžovat zlato soutěžně, takže vzhledem k tomu, že se mi tenkrát povedlo vyhrát mistrovství Evropy, tak jsme tam jeli na mistrovství světa. Pán, a tam jste dopadl jak? No já jsem tam nedopadl dobře, kamarád tam skončil druhý. A další v amatérech první místo. A to se posuzuje podle čeho? Kolik vyrýžujete valounů? No, soutěžně se to dělá tak, že každý dostane kyblík písku, odměřené množství písku, do toho určitý stanovený počet zlatinek, aby všichni v tom kole měli stejný počet. No a pak už se jenom měří čas a za každou ztracenou zlatinku je 5 minut. A co když v tom písku jsou nějaké zlatinky navíc, o kterých nikdo neví? Tak potom najednou... Takový průšvih byl v Polsku akorát na mistrovství světa, což teda byla ostuda. Jinak se to nestává. A speleologie, to znamená, že se šplháte po lanech někde do nějakých propastí? No já spíš než jako přírodní prostory, tak dávám přednost spíš jako prostorům vytvořeným lidmi z mnoha starý doly. Aha, takhle. A přitom nesportujete a razíte heslo sportem k trvalé invaliditě. Ovšem taková návštěva nějakých jeskyní nebo starých dolů, to už je sám o sobě sportovní výkon. No tak to jo, to někdy občas jo. Výhru, to o tom se budeme bavit možná potom, až něco vyhrajete, ale v publiku manželka Jana a děti Honzík a Kuba, tím se dostáváme k důkazu toho, že jste opravdu ženatý a máte dva syny. Dobrý den. Dobrý večer. Ahoj kluci. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás tady. Tatínek je v horkém křesle, tak mu držte palce. Bude to jistě potřebovat. Chcete něco říci k pravidlům, pane Kavalíre? Já myslím, že ne. Takže se pustíme do první otázky. Jak se říká kříženci kobily a osla? Za A mula, za B mol, za C mulat, za D emu. No tak vzhledem k tomu, že tam není mezek, takže to je jasný, protože to je Ačko mula. Ačko mula, dejme Ačko. Je to správně, máte 1000 korun. Podíváme se na druhou otázku za 2000. Jak se nazývá zpravidla krátké úvodní slavnostní vytrubování? Za A falzet, za B fanfára, za C marimba, za D moritát. No tak budeme pokračovat Bčkem, Ačko už bylo. Bčko, tedy chcete fanfáru. Dejme Bčko. Máte 2000. Třetí otázka je za 3000 korun. Ze kterého díla Josefa Kajetána Tyla pochází píseň Kde domov můj? Za A Fidlovačka, za B Jan Hus, za C Strakonický dudák, za D Pražský flamendr. No tak Ačko Fidlovačka. Ačko Fidlovačka, dejme Ačko. To by měl vědět asi každý, asi tedy občan této republiky. Je to pravda. Otázka za 5000 korun. Které z těchto písmen nemá v české abecedě diakritické znaménko? Za A O, za B D, za C E, za D M. No tak O může být dlouhé, D s háčkem, E taky, takže M.
M zbývá. Chcete tedy Dčko. Dejme Dčko. Řekl jste to všechno, ještě E může mít takový čárku, to podobně, ale tak přirozeně. 5 000 korun je vaši. První záchytný bod, otázka za 10 000. Na které současné české bankovce je vyobrazen významný český historik? Za A 500 korun českých, za B 50 korun českých, za C 2000 korun českých, za D 1000 korun českých. No, tak to je ostudný tohle. No, není to 2000, tam je Emma Destinová. No. 50 C Aneška Česká. Čili pak by se to mělo střídat. 100 chlap. 500 ženská. 1000 chlap. Vychází. A co, když se to nestřídá? No je tam, je tam palecké, ale já myslím, že se to střídá, že je to Dčko. Za D. Za D. Víte to jistě? No já doufám. Když to nevyjde, skončíte. Víte to? Zkusím to Dčko. Zkusíte to? No, já myslím, že jo. Myslíte nebo víte? Doufám, že to vím. Chcete tedy Dčko? Ano. Dejme Dčko. Je to František Palacký, jak jste řekl. A je to skutečně 1000korunová bankovka. Máte 10 000 korun. Pískot je na pochvalu. To bylo učiněno za dost. Tak, je tomu učiněno, ano, to učinil jste povinnosti, no a teď už je ta nadstavba druhá. Kdyby se vám podařilo se došplat až na 320 tisíc, tak to bude co potom? Druhá povinnost? No to ne, to už by bylo veselější. To už je veselý, by bylo správně. Takže, kluci, nadechněte se, manželko také, manžel a tatínek, začíná otázkou šestou za 20 tisíc, takovou tu náročnější část. U kterého z uvedených čísel potřebujeme nejméně znaků, máme-li je zapsat pomocí římských číslic? Za A 540, za B 550, za C 560, za D 570. No tak, no 550 nám stačí DL, jinak je toho poněkud víc, 540 DXL, 560 DLX, 570 DLXX, čili Bčko 550. Bčko 550 chcete? Trváte na tom? To jsou dva znaky, no. Trváte na tom? Jo. Dejme Bčko. Řekl jste to všechno, co jste mohl říct, a za to obdržíte 20 000 korun. Zatím všechno probíhá úplně hladce. Doufejme pro vás, tedy, že se nezarazíte na otázce 7 za 40 tisíc. Kolik bylo bratří Marxů, též známých z němých i zvukových amerických filmů? Za A2, za B3, za C5, za D6. Takže já myslím, že tady zkusím publikum. Publikum? Dobře, máte na to právo a já publiku znovu řeknu otázku. Kolik bylo bratří Marxů, též známých z němých i zvukových amerických filmů? Za A 2, za B 3, za C 5, za D 6. Hlasujeme teď. Což je taková, řekl bych, hranice toho, kde se to dá brát nějak za bernou minci, získal počet 3. 29% počet 5, 16% počet 2 a 5% 6. Teď záleží ovšem na tom, jestli se tím budete řídit. No, vzhledem k tomu, že tady to publikum je spousta lidí starších. Dneska už se ty filmy celkem nedávají, nebo jsem je neviděl dlouho nic takového. Takže zkusím věřit publiku, Bčko.
Když tedy mu budete sice věřit, ale nebudou mít pravdu, spadnete na 10 tisíc. Nechcete zkusit nějakou další nápovědu? Já myslím, že ne. Chcete tedy Bčko? Asi bych si moc nepomohl. Co vy víte? Chcete Bčko, počet 3 tedy. Dejme Bčko. Těch bratří bylo přesně tolik, kolik vám za chvíli řeknu, až uplyne pauza. Opět nahlížíte do našeho barandovského studia, kde jsou diváci, soutěžící, moderátor a také horké křeslo. A v něm pan Kavalír. Zajímejme se tedy i dále o jeho úspěchy a případné neúspěchy. Otázka 7 za 40 tisíc byla, kolik bylo bratří Marxů též známých z němých i zvukových amerických filmů. Možnosti byly 2, 3, 5 nebo 6. S pomocí nápovědy diváků, kdy 50% diváků tady v sále přítomných si myslelo, že to byly tedy 3 bratři, zvolil i pan Kavalír možnost 3. Takže ti bratři byli Groucho, psáno Groucho, Harpo, Chico, psáno Chico, Gamo a Zeppo. Bylo jich celkem 5, ale společně vystupovali maximálně 4. Myslím si, že jich bylo víc, ale tak nevím. Správná odpověď je 5. Bylo 5 bratrů. Bohužel. No vidíte, máte 10 tisíc. Nedá se. Hra pro vás skončila. Synové samozřejmě se netváří zase jak veselé, no ale kluci, 10 tisíc, to zase není tak malá částka. Z toho by něco mohlo kápnout i pro vás. Takže tady máte tento symbolický ček. Mějte se krásně, děkuji vám za účast a naschledanou. Kdo by se tady chtěl jen tak bezcílně poflakovat, má docela smůlu, protože po něm chceme pořád nové a nové věci. Většinou mu klademe otázky a chceme slyšet nějakou jasnou odpověď. Jako třeba právě teď. Zadám hráčům soutěžní úkol a budu chtít, aby ho rychle a správně vyřešili. Seřaďte příjmení našich dirigentů podle počtu písmen od největšího po nejmenší. Za A Neumann, za B Ančerl, za C Krombholz, za D Smetáček. Než budeme pokračovat, soutěžní úkol vám zopakuji. Seřaďte příjmení našich dirigentů podle počtu písmen od největšího po nejmenší. Správná odpověď? Krombholz, Smetáček, Neumann, Ančerl. Správně odpověděli. A vítězem se stala Romana Chloupková. Paní Romana Chloupková přijela z Chebu. Chloupková z Chebu. Nebyl tady někdo z vašeho příbuzenstva někdy? Byl tady manžel. Manžel tady byl. Aha, takže to je další z rodinných klanů, to už tady všechno bylo, které postupně přicházejí takhle. Máte v záloze ještě někoho další? Bohužel tady máme ještě menší, takže to ještě nemůžu. Takže nemáte zatím nikoho, no vidí. Takže tím je vyčerpána vaše rodina. Zatím, prozatím. Jste vdaná, máte 2 dcery. Jste učitelkou základní školy, hovoříte částečně německy, to už jsem říkal jednou, to v Chebu se přímo předpokládá, a francouzsky. Nejvíce se vám líbilo ve Švédsku a v Belgii. Jsem byla ještě mladší, když jsem byla ve Švédsku a v Belgii. A proč zrovna tam se vám líbilo? Protože tam jsem se zrovna dostala. Já? Já jsem dřív, když teď už to tak nevypadá, ale cvičila jsem jako mažoretka, tak aha, proto jsem se tam dostala. Jo, takhle, takže vlastně je to spojeno s nějakými eventuálními úspěchy. Ano. Třeba tak. Vaší oblíbenou skupinou jsou Beatles, v televizi sledujete dokumenty, publicistiku, záliby, rekreačně volejbal a Ringo. Co to je Ringo? Ringo je podobná hra volejbalu, akorát, že se hraje ne s míčem, ale s kroužky.
z kroužky, aha, se takhle přehazujou. Ano. Další záliby ještě, dali se to tak říct, je rodina a četba. Taky, ano. Záliba rodina, to je pěkné. Nemáte ráda lešsovectví, výhroby strá na bydlení a v publiku dcery Veronika a Kristýna. Ale holky, která je Veronika? Tam Kristýna, tak to už víme, to je jasné. Takže fanděte mamince, maminky se zeptám, jestli chce něco říct k pravidlu. Není třeba. Není třeba. Podíváme se tedy na první otázku, jako to děláme vždycky ostatně. Výrazem pro snadno zranitelné místo je v přeneseném významu. Za A. Achillova brada. Za B. Achillova pata. Za C. Achillova lopata. Za D. Achillova hlava. Tak, myslím, že to je Bčko, Achillova pata. Bčko, Achillova pata. Ano. Dejme Bčko. Achilles, řecký hrdina trojské války. Po narození její matka Thétis ponořila do řeky Styx, čímž mu zajistila nezranitelnost svým koupaty, za kterou ho držela. Tak, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000 korun. Na jaké ptáky se proměnilo 7 synů, když je matka podle pohádky Boženy Němcové proklela? Za A. na krkavce, za B. na havrany, za C. na sojky, za D. na sokoly. Takže tady zvolíme otázku A. na krkavce. Na krkavce chcete. Dejme Ačko. Vysvobodila jejich sestra Bohdanka. Ta pohádka se jmenuje 7 krkavců. Máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Uherská hraběnka Bátoriová, přezdívaná čachtická paní, se jmenovala za A. Agáta, za B. Aneška, za C. Alžběta, a nebo za D. Anna? No, tady si nejsem úplně jistá. Poprosila bych publikum. Publikum? Další otázka pro publikum je taková. Uherská hraběnka Bátoriová, přezdívaná čachtická paní, se jmenovala za A. Agáta, za B. Aneška, za C. Alžběta, za D. Anna. Hlasujeme teď. To je poměrně výrazný výsledek, získala Alžběta. 13% Anna, 12% Agáta a 9% Aneška. Ale viděla jste už zrovna na vlastní oči, že to taky vždycky nemusí být. No. Musíme dát ještě 50 na 50. 50 na 50. Dejme tam 50 na 50. Zůstala tam Agáta a Alžběta. Takže teď už bych si dovolila věřit publiku. Dovolíte. Chcete tedy? Odpověď C. Cčko. Dejme Cčko. Smutně se tato dáma proslavila zabitím mladých dívek, za což byla roku 1611 odsouzena na doživotí. A roku 1614 zemřela a jmenovala se Alžběta Bátoriová. Máte 3000 korun. Čtvrtá otázka za 5000. Koho dohonil a zabil Achilles u trojských hradeb? Za A. Sultána, za B. Tyrla, za C. Poseidona, za D. Hektora. Já bych nerada spadla na nulu, protože tyto dvě otázky zrovna moc mi nesedí. Takže si asi vyčerpám bohužel poslední nápovědu a zavoláme manžela Petra Chloupka. Petra Chloupka, zavoláme tedy manžela Petra Chloupka. Chloupek?
Dobrý den, tady Vladimír Ček, soutěžní hra Chcete být milionářem. My se známe ovšem. Že? Ano, ovšem, dobrý den. Je tady vaše manželka v horkém křesle, teď místo vás zase. Teď prosím. Žádá vás, prosím? Že to vím. Víte to. A žádá vás o pomoc ovšem. Samozřejmě, jsem připraven. To je pěkné, když manžela žádá manželka o pomoc. To vždycky posílí jeho sebevědomí. Ano, nebývá to často, ale je to dobře. Takže vy všechno víte, už vám nebudu říkat, že na to máte 30 vteřin. Paní Chloupkovou pouze vyzvu, aby začala teď. Koho dohonil a zabil Achilles u trojských hradeb? Za A. Sultána, Tyrla, Poseidona, Hektora. Byl to Hektor. Děkuju. Za D. Hektor, jo? Prosím. Ahoj. Takže odpověď D. Hektor. Odpověď D. Dáte na manžela. Ano. Dejme Dčko. Ten člověk, kterého zabil, to byl jeden z těch trojských hrdinů, takových těch hlavních reků, čím zasadil Trojanům docela ránu. A byl to skutečně Hektor. Máte 5000 korun. Pátá otázka za 10 000 první záchytný bod. Výraz manéž je kromě kruhovité arény pro cirkusové produkce rovněž označením pro za A. mandarinkovou alej, za B. nákupní centrum, za C. tramvajovou vozovnu, za D. vojenskou jízdárnu. Takže tady bych zvolila odpověď D, vojenskou jízdárnu. Vojenskou jízdárnu, trváte na tom? Ano. Dejme Dčko. Máte 10 000. Takže dostala jste se na 10 000, neodejdete s prázdnou. Jsem ráda. No, veď byste byla nerada. 10 000 jsou peníze také zajímavé, řekl bych. Ale můžete získat víc, pořád ještě. Šestá otázka za 20 000. Kterou píseň nezaspíval Karel Gott? Za A. Kávu si osladím. Za B. Bloudím pasáží. Za C. Být stále mlád. Za D. Zůstanu tvůj. Tak myslím si, že A a B naspíval. C bych řekla, že taky. Zkusíme zvolit odpověď D. Konec konců už nemám ani žádné nápovědy, takže není. Chcete co tedy Dčko, aby ano, poznačil. Zkusíme D. Určitě? Ano. Dejme Dčko. Správný název písně je Zůstanu svůj. Takže jste odpověděla správně. To je Zůstanu svůj, nezaspívat. Holky, to je drama, co? No. Je tady sedmá otázka za 40 000 korun. Prvním filmovým představitelem agenta Jamese Bonda byl za A. Roger Moore, za B. Timothy Dalton, za C. Sean Connery, za D. Pierce Brosnan. Váhám teď mezi A a C. Myslím, že Pierce Brosnan, pokud se nemýlím, byl pozdější hrdina. Jelikož jsem na otázce za 20 000, tak to zkusím risknout. Takže zkusíme zvolit odpověď A, Roger Moore. A, Roger Moore, chcete? Ano. Nenecháte si 20 000? Zkusíme to. Dejme Ačko, Roger Moore. První bondovka natočená byl Doktor No, Doctor No. Ale to není tak důležité. Důležité je, že prvním představitelem Jamese Bonda byl Sean Connery.
No vidíte, takže 10 tisíc. Tak jsem zvolila tu špatnou odpověď, to se mi stává. No, takže 10 tisíc, ale nicméně jste vybojovala. Jsem peníze. Ráda za ně. Jste ráda? Dobře. Takže tady máte tento symbolický šek. Gratuluji vám za účast, mějte se hezky, naschledanou, pozdravujte manžela. Naše dnešní setkání pořád ještě nekončí a proto můžeme zadat další soutěžní úkol a dát šanci dalšímu hráči. Seřaďte manželky našich prezidentů chronologicky od nejdříve narozené po nejmladší. Za A Hana Benešová, za B Dagmar Havlová, za C Charlotte Masaryková, za D Věra Husáková. Ani tentokrát nevynechám obvyklé zopakování soutěžního úkolu. Seřaďte manželky našich prezidentů chronologicky od nejdříve narozené po nejmladší. Správná odpověď: Charlotte Masaryková, Hana Benešová, Věra Husáková, Dagmar Havlová. Správně odpověděli a vítězem se stali dva lidé. Poprvé se to stalo. Tato eventualita se ještě nikdy nestala, ale sami vidíte, že je to možné. Správně a navíc v naprosto shodném čase odpověděli dva soutěžící. Jen oni dva dostanou hned v zápětí další úkol a vítěz postoupí do hlavní hry. Ostatní teď nesoutěží. Prosím o soutěžní úkol. Seřaďte soutoky našich řek od západu k východu. Za A Vltava Labe, za B Bečva Morava, za C Ohře Labe, za D Svitava Svratka. Soutěžní úkol ještě jednou přečtu. Seřaďte soutoky našich řek od západu k východu. Správná odpověď: Ohře Labe, Vltava Labe, Svitava Svratka, Bečva Morava. Správně odpověděl oba dva a zvítězil Pavel Gadas. Pan Pavel Gadas je z Valašského Meziříčí. Vy jste se vlastně dostal možná v nejdramatičtějším rozstřelu do horkého křesla. To bylo, co? To se ještě nikdy nestalo, že by dva lidé měli úplně shodný čas až teď. Aspoň v něčem jsem první, když to nebude tak. Jste svobodný student vysoké školy, jaké? Přírodovědecké fakulty. Přírodovědecké fakulty. Hovoříte anglicky, německy, hrajete na kytaru. Nejvíce se vám líbilo na Ukrajině, to patrně taky nikdo neřekl před vámi. Kde jste tam byl na Ukrajině? No jenom v Podkarpatí. Rád posloucháte elektronický minimalismus. No, než by to bylo jako jediné, co poslouchám, ale je to tak něco typického. Aha. Protože to asi většina lidí dost nesnáší. Aha. Když ke mně někdo přijde a hraje to, tak si říká, jako jestli mám zkažený kazeťák, nebo jako... Asi je takový, že se občas ozve nějaký tóny. No. Tak třeba 2-3 tóny, jako nepřirozené samozřejmě. A kdo patří, řekněme, ke špičce v tomhle? Třeba finské sdružení Panasonic. Aha. Výhru byste dal na studia, takže vlastně by vám to poměrně pomohlo ve vašem vzdělání. V publiku kamarádka Radka. Dobrý den. Dobrý večer. Čekala jste to, že se takhle přítel dostane do horkého křesla? Celkem jo, Kanada byl vždycky dobrý. Aha, vidíte, no tak důvěra zavazuje. Chcete něco říct k pravidlům? Ne, děkuji. Nechcete? Podíváme se tedy na první otázku a zkuste na ni i odpovědět. Jak se jmenuje píseň začínající slovy, když sever válčí s jihem a zem jde do války? Za A Arašídy, za B Buráky, za C Ořechy, za D Sever proti jihu. No, to byly ty Buráky. Myslím, buráky. Že jsem je párkrát hrál někde u tam Buráku. Takže Buráky Bčko tedy. Dejme Bčko. Text písně složil pan Falada. Je to správně.
Druhá otázka za 2000 korun. Marocké jídlo ze semoliny, skopového masa, zeleniny a koření se nazývá. Za A. Ňam ňam. Za B. Ham ham. Za C. Kus kus. Za D. Frk frk. Jediné, co zní, tak jak takž pravděpodobně ten kuskus to není, tak frk frk ham ham. No, poprosíme diváky. Diváky tedy, dobře. Já divákům přirozeně znovu zopakuju otázku. Marocké jídlo ze semoliny, skopového masa, zeleniny a koření se nazývá za A. Ňam ňam, za B. Ham ham, za C. Kuskus. Za D. Frk frk. Hlasujeme teď. A 60% získal kuskus. Ostatní možnosti jsou vyrovnané. 14% frk frk, 12% ňam ňam a 10% ham ham. No, přímě řečeno, jako kuskus jsem si představil teda jako bez toho masa, bez té zeleniny, no. Nechám se přesvědčit, jako nejsem žádný gurmán, jako když si 64% lidí myslí, že je to kuskus, tak chcete s tím budu souhlasit. Samozřejmě. Kuskus, C-čko. Dejme C-čko. Kuskus je také čeleď australských vačnatých savců s končetinami přizpůsobenými ke šplhání po stromech, ale to předpokládám v Maroku tedy nejedí. Je to skutečně kuskus. Máte 2000 korun. Ani jste se tady moc neohřál a ani to horké křeslo nedokázalo moc ohřát vás. Odpověděl jste jenom na druhou otázku. To všechno ostatní bude následovat až příště, až přijedete. Přijede i kamarádka Radka? Určitě. Určitě, dobře. Je to tedy závazný slib. Já se s vámi rozloučím. Mějte se hezky a počkejte tady zatím se mnou chviličku. I příště se tedy můžete těšit na pana Kadase, ale já už mám jen čas na to, abych vám připomněl internetovou adresu www.1.7.cz a telefonní číslo 0906 500 900. Zavolejte někdy, těšíme se na vás. Naschledanou.